Čau, my jsme Beat Boys a právě sleduješ náš vlog. Když jsme začali, Tak asi před 2-3 rokama jsme začali. to byl standard první song, Recese. No, všechno. Můžete se vidět na kanálu Facebook. Markotek. To je hodně dávno. Pak byl song z Kozdy a to byl song taky všechno, ale v jiném textu a v jiném instrumentálu. Co si nechtěl mousiku? Tak jo, to je... Obej. Mekni. To je takový. Nebo Chicago, to máš taky své. Ne, když jdeš takhle do japonského textu, říkáš, ty vole, koupím si čapku, budu mít swag. Přece Sex, Sweets and Girl. No, tak určitě Justina Biebera. To je frér. Another. Pak třeba takový český HZM, Paulí Garant, to jsou taky, to jsou fréři obrovský. Bratislavská H1.6 určitě. No, taky oldschoolový typy, třeba Mike Spirit, Dramatics, takže jich je hodně, těch lidí. Do budoucna chytáme pár nových songů. Tak máme tam něco, ne? No, máme tam. Takže do budoucna plánujeme pár nových songů. Snad budeme i nahrát těch pár do studia. A no jasný. A chceme hlavně k tomu videoklipy. Takže já si nějak tak. Určitě 3-4 songy minimálně plánujeme. Nebo jako co máme naplánovaný. Takže je s pořádným textem, je s pořádným mikrofonem a Pořádně na to. Takže je dobrý nás vyšli. Je tak jsme se hecli s Bárkem, že prej to neuděláme, jakože prostě tak jsme se hecovali. To prostě jen tak z prdele nám nebylo jedno, že jsme vyhráli, jsme byli kolikátý, pátý, nějak ze 40. To bych tady vůbec nečekal, podle to nás zapálili, když jsme failovali. Takže fail na začátku a na konci, vůbec jsme se nechytli do rytmu, a to nevadí. Ale tak jako dobrý. Jako sranda byla. No, dostali jsme se až na úvodní stranu do deníku Dnes. Takže jako podle mě dobrý, když jsme byli pátý, vůbec jsme to nečekali, jsme mysleli, že budeme horší. Takže nás lajkujte, přesílejte nás, pište nám, hlavně holky a ty pěkně. No,